Oprava fotbalového hřiště byla svátečním důvodem, proč se před poslední neděli sejít ve sportovním areálu v Dolních Bojanovicích. Vzhledem ke studenému jaru to byla první příležitost, kdy se mohli fotbalisté setkat a zahrát si na novém povrchu. Dneska tady máme velkou slávu ve sportovním areálu. Otevíráme zrekultivované fotbalové hřiště. Byl odstraněný původní travnatý dren, vlastně udělané celé nové podloží, včetně drenážního systému, závlahy a včetně retenční nádrže právě pro tu závlahu. Takže dneska se na něm poprvé hraje a tak ho slavnostně otevíráme. Podařilo se nám získat dotaci z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy ve výši 60%. Takže dotace činila 2,3 milionu a celkové náklady 3,8 milionu. Zbytek bylo z prostředků obce. Kdo se na rekonstrukci podílel? Která firma ji prováděla? Prováděla ji firma Sportovní travnaté povrchy SRO z Brna, pan inženýr Rouzek. Konaly se tu hned 3 utkání, během kterých nemohla chybět vsuvka v podobě slavnostního výkopu. Toho se kromě vedení obce zúčastnili také vzácní hosté, poslanci Jiří Mihola a Josef Uhlík. Ke sportu mám velmi kladný vztah a zvlášť k fotbalu. Fotbal jsem vždycky miloval a hrál. A jsem rád, že jsem dneska tady při téhle slavnosti otevření tady toho nového hřiště, protože fotbalu fandím dodnes, zvlášť mládeži, a přál bych, aby právě tady v Dolních Bojanovicích se úspěšně i ten mládežnický klub rozvíjel. Dneska jsme se tu sešli na slavnostním otevření fotbalového hřiště. Jaký máte ke sportu a k fotbalu vztah vy? Ke sportu a k fotbalu jsem... V určitém věku si nedokázal představit život bez fotbalu. Takže v mládí jsem hrával, potom jsem měl zranění náhrdních kůstek a musel jsem fotbal opustit, myslím, že ve 30 letech. Vy jste se taky zasadil o tady tu rekonstrukci, co byste hřišti a zdejším fotbalistům popřál do budoucna? Tak jenom zopakuju to, co jsem jim přál tady při tom proslovu, že bych Dolní Bojanovicím popřál, ať při každém zápase střelí víc branek než soupeř, kromě jedné výjimky, když tady budou hrát Tiškovice. 70 let se hrálo v Dolních Bojanovicích na původním hřišti, než bylo nutné přistoupit k jeho opravě. Fotbal zde má silnou tradici a tak revitalizaci hřiště všichni vítají. Ta začala okamžitě po ukončení loňské sezóny. Právě proběhl mistrovský zápas dorostu mezi Bojanovicema a Svatovřickama, krajský přebor. Teďka hrají přátelsky naše přípravky z RMS Hodonín. A potom bude následovat mistrovský zápas okresního přeboru Bojanovice Svatobořice. Hrajeme tady dneska poprvé. Trošku se obáváme klimatických změn, které vlastně teďka s tím souvisí, tak spíš nám dělá starosti, abychom to do budoucna udrželi to hřiště v hratelném stavu a v hlavně hezkém stavu. Fotbal tady existuje od roku 1932 a vlastně v roce nějak 53 vybuchla tady u Botvorovská věž. A ten materiál tady šel se spodu, tak se navezl tady na tuto plochu a od té doby se tady hrával fotbal na stávající ploše. Ale protože tady byly velké skleníky, tady kousek výš, a takže přestalo se zavlažovat, tak nám tady vystupovala spodní voda. A hřiště nám tady stoupala, různě se houpalo, klesalo a už jsme stabil neudržitelný, tak jsme rádi, že teďka se vracíme zase na původní plochu. Při každém z nedělních utkání byla tribuna plná. Všichni příznivci fotbalu dávali svůj zájem a podporu, jak se patří, najevo. Své fanoušky má také místní přípravka, která se na novém povrchu předvedla v přátelském utkání s Hodonínem. Jak se kluci z přípravky připravovali na dnešní zápas? No tak poněvadž jsou prázdniny, tak my jsme začali vlastně včera, takže dneska je to druhý jejich pobyt na hřišti, je to u některých vidět, hlavně u těch mladších, ale my to bereme jako v rámci přípravy tady to utkání. Tradice tady je dobrá, myslím si, že odsud odcházejí docela zajímaví hráči dál do Hodonína, máme teď hráče ve Zborovce. Byla tady taková trošku prodleva, ale už asi 4 roky to tady děláme a myslím si, že se dětem pohyb líbí. Dneska se hraje poprvé na novém hřišti, jak jste s ním spokojený, s novým povrchem? No tak jo, já jsem byl jeden z těch, který si to strašně přál, právě pro ty děti, protože ten povrch tady nebyl ideální a ti dospělí se s tím nějak porvali, ale pro ty malí to bylo strašně složitý tady hrát fotbal, takže proto jsou rád, že to tady je. A za to děkuji těm, co se o to zasadili, jako obecnímu úřadu, tak ministerstvu školství, kteří vlastně nám dali na to dotaci.